Převody jednotek hmotnosti, uh, jednotky váhy. Základní jednotka je kilogram. A úplně stejně, jako jsme si vysvětlovali, jak se převádí jednotky délky, jednotky obsahu, tak i tady si uděláme takovou řadu těch jednotek od největší po nejmenší a napíšeme si tam, o kolik míst se posouvá mezi těmi jednotkami sousedícími. Takže uh, základní jednotka je kilogram. Větší než kilogram máme tunu, menší než kilogram je gram, a potom ještě učíme v šesté třídě miligramy. Tak, zase, když převádím z větších jednotek na menší, musí se mi to číslo zvětšovat, protože těch malých jednotek se do té velké vejde hodně. Takže tady budeme násobit. Když půjdu obráceně, z menších na větší bude se číslo zmenšovat, takže tady budu dělit. Okolik u váhových jednotek je to jednoduchoučky na zapamatování? Všude je to o tři místa. O tisícovku. Jo. Tak. O tisíc, o tři místa. Takže když bych chtěla převést například. 0,52 tuny na, dejme tomu, gramy. Tak, zase si to napočítáme, jdeme stun. tun. Takže stun tun na kila to jsou tři místa, na gramy to jsou další tři místa, už jsem na šesti a už jsem tam, kde potřebuju být. A protože jdu na menší, musím posouvat doprava ve směru té šipky násobím. O šest mím 1, 2, a teď ještě 3, 4, 5, 6. Na každý ten prázdný oblouček přijdou nuly. Takže takhle, když bych chtěla převíst například 273,6 mg na teď si tu dáme třeba kilogramy. Tak, zase si to napočítáme, jsme na miligramech, jdeme na větší, takže budeme ubírat, půjdeme směrem doleva s tou desetinou čárkou a okolik. Takže z miligramu na gramy to jsou tři místa, z gramu na kila další tři, to je o šest míst. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a teď tady bude ta desetiná čárka, ale číslo nezačíná desetinou čárkou, takže já doplňuji nulu. Teď dělám tu čárku a teď na každý tenhle ten oblouček, co tady mám, doplním ještě nulu a pak teprve opíšu to číslo. Tak, no, ale aby to nebylo tak jednoduchý, tak já moje děti ve škole učím ještě další dvě jednotky, které se používají a to jsou dekagramy dekugl, a metrické centy kv. Tak, a teď jak to tam vypadá? Tam to funguje tak, že metrický cent má, metrák má 100 kilo. A aby mi to dohromady tady dalo tu tisícovku, protože tam to musí fungovat v těch jednotkách, tak je jasný, že tuna má 10 těch metrických centů. Takže tady je jedno, dvě, tři místa, tak jak tady mají být. Zpátky to bude fungovat úplně stejně skill na metrické centy o 100, doleva o dvě místa a z metrických centů na tuny o jedno. Tak a teď jak to funguje u dekagramu. Z dekagramu na gramy deko má 10 těch gramů. aby mi to tady zase fungovalo, tak je logické, že tady musí být stovka. Tak zpátky, to funguje taky takhle. A už to tam máme. A teď si teda vyzkoušíme, jak budeme převádět tady z těch jednotek, které se taky používají, ale nepatří úplně mezi ty základní. Když bych měla třeba 25,7 dekagramů a chtěla to převést na gramy. Tak, podívám se, že z dekagramu na gramy je to o jedno místo. Posuvám o jedno místo doprava, mám 257. Když bych chtěla převádět stejné číslo, 25,7 dekagramů, a chtěla bych to tentokrát na třeba metrické centy, tak z dekagramu na metrické centy půjdu doleva, jdu na větší jednotky, takže se mi to číslo musí zmenšit. A teď okolik, jo? Z deka na kilo je to stovka, to jsou dvě místa. Skila na metrický cent, je to taky stovka, to jsou další dvě místa, takže to mám o čtyři místa doleva. Jeden, dva, tři, čtyři a teď dělám čárku, takže 0,00, za ty prázdné vlnovky přijdou nuly a zbytek toho čísla. jo Takže to jsou jednotky váhy, jednotky hmotnosti.